Dobrý den, v rámci našeho dnešního rozhovoru s vám přinášíme autentickou výpověď Evy Kašparové-Batrlové z Karolinky, která už 4 roky žije na Novém Zélandu ve městě Christchurch, kde působí jako vychovatelka a kde se odehrál teroristický útok, při němž bylo zabito na 5 desítek lidí. Ty jsi vlastně prožila ten dnešní incident, řekněme live, přímo ve škole s dětmi. Co se tam přesně odehrálo? Takže přímo ve škole to probíhalo tak, že po mém příchodu na recepci jsem uslyšela recepční, která hlasitě do telefonu vykřikla okamžitě zamkněte třídy, což je pokyn, emergency pokyn v případě teroristického útoku a znamená to, že všechny třídy musí být uzavřené, zamčené, děti musí být chovány za lavicemi a pokud je to možné, tak zatemnit nebo zhasnout, tak aby případný útočník neviděl žádného člověka ve třídě a musí se vyčkat dalších pokynů, prostě snažit se o to, aby nikdo nebyl vidět, aby všichni byli v bezpečí. Vy jste to nějak trénovali, nebo jak to tam funguje na Novém Zélandu? Nový Zéland je opravdu neuvěřitelný, ať už se týká přípravy na zemětřesení, na živelnou pohromu jako tsunami, v případě požáru. A shodou okolností minulý týden jsme měli speciální trénink přímo na teroristický útok, takže v podstatě o týden později se nám něco takového stalo v reálu. Jak to vlastně probíhalo v těch třídách? Kolik tam bylo dětí a neplakali ty děti? Já mám větší děti, takže už je s nimi daleko lepší práce než s malými dětmi, takže mám starší děti zhruba od těch 9 let do 11. Děti v rámci toho tréninku, který mají, tak jsou opravdu úžasné. Celý Nový Zéland je v tomto úžasný, jsou na to připravení, dokážou zachovat klid a ví, co mají dělat. Takže ta situace se dala zvládnout. V podstatě my jsme nebyli v přímém ohrožení, protože ten útok byl směřovaný úplně na jinou skupinu, ale vláda vlastně v případě nebezpečí požaduje, aby ty okolní místa byly v bezpečí, byly uzavřené a hlavně minimalizovat další ztráty obětech na životě. Říkáš v okolí, to znamená, jak daleko jsi byla od té mešity? Záleží na tom, od které. To od té hlavní, jsem byla opravdu daleko na druhé straně města, ale od toho Linwoodu, což je islamistické centrum, tak to bylo v podstatě opravdu kousek, nebylo to daleko, bylo to kousek. Ty jsi říkala, že když jsi jela do práce, tak už jsi viděla policejní zátarasy, dokonce jste viděli se svým přítelem, se svým manželem i to, jak vytahovali ty útočníky z aut a zatýkali, je to tak? Takže manžel byl na jiné straně, než jsem byla já. To, co jsem viděla já, bylo, že při jízdě do práce během mžiku se přihnali policejní auta, které opravdu zablokovali křižovatku, vytahovali zátaras, který měl zabezpečit vlastní neprůjeznost situace, přijížděly sanitky. Bylo to taková velmi rychlá operace. Zpočátku se zdala chaotická, ale neuvěřitelně dobře zvládnutá, takže dokázali zabezpečit to místo velice rychle. Byly samozřejmě okamžitě zavřené obchody a restaurace, které jsou blízko, tak aby prostě případný útočník se nedostal dovnitř a lidé byli bezpečí, takže zůstali zavření. Takže to jsem viděla já, když jsem projížděla vlastně tím okolím, přímo jsem zůstala stát na té křižovatce, vedle které se dá odpočit tady k té části, kde proběhl tady tento útok. A zvládnutí té operace bylo opravdu neuvěřitelné, rychle a perfektně zvládnuté. Jak dlouho jste byli s těmi dětmi zamčeni v té třídě a jak jste získávali informace? Já jsem byla s dětmi zavřená, schovaná za stoly zhruba 3,5 hodiny v naprostém klidu. A děti měly spoustu otázek, kdy nejdřív se ptali, co se děje, jestli se dozví rodiče, že jsou v pořádku. Ptali se na to, nedokázali vůbec pochopit, co se stalo. Dostávali jsme informaci pomocí zpráv, takže byl vyplý zvuk. Děti nesměly mít teda mobil, ale učitelé a mobil mají, takže přicházely zprávy, kdy jsme mohli zaprvé na internet, tam se to aktualizuje každou minutu.
jsme měli nějaké nové zprávy o tom, co se děje ve městě, jak to vypadá s dopadením a pachatele. A my jsme dostávali zprávy o tom, že krom toho, že nás nesmí být vidět, máme zachovávat ten klid, máme být velice potichu, tak v případě toho, že by některý rodič se případně snažil dostat do třídy, tak nesmíme třídu otevřít ani pro toho rodiče, protože případným útečníkem může být třeba i ten rodič. Prostě všichni musí zůstat v bezpečí. Další zprávy byly o tom, že že rodiče si děti budou moct vyzvednout, ale nemůžou být rodiče v blízkosti školy, aby se tam nehromadili, takže po uplynutí té 3,5 hodiny byly děti v pořádku, jsme mohli opustit třídu, kdy jsme věděli, že teda celá škola i celá situace je zvládnutá, že můžeme odejít pryč, ale učitele opět perfektně propracovaný systém, zabezpečená voda ve třídě, nějaké drobné potraviny, ať už hlízátka, čokolády, děti jsme museli zachovávat v klidu, takže nesměli opustit tu třídu ani na záchod, takže v případě potřeby jsme měli v rohu umístěný odpadkový koš se sáčkem a děti by museli na záchod přímo ve třídě, tak by prostě neodešli pryč. Když tam tak vlastně ten systém je propracovaný, jak nebezpečné to místo je? Bývají tam ty teroristické útoky nějak častěji? To právě, že vůbec ne. Nový Zéland je jednou z nejbezpečnějších zemí na světě. Lidé jsou tady opravdu neuvěřitelně vstřícní, hodní, otevření, kamaráčtí. Snaží se každému víc vstříc a tohle je opravdu nečekaná věc a všichni jsou z toho opravdu hodně v šoku. Všichni sousedí se ujišťují, že jsou v pořádku, objímají se, píšou si zprávy, opravdu kdyby po nějaké velké katastrofě, snaží se držet pospolu. Tohle je prostě rána, kterou nikdo nečekal a obzvlášť u tak otevřeného a tak mírumilovného národa, jako je Nový Zéland. Kdo byl teda ten útočník a kolik je vůbec obětí? Jejda, těžko říct o tom útočníkovi, co jenom zprávy máme z televize, tak útočník byl muž ve věku 28 let, původem narozen v Austrálii, nevíme, jestli je to pravdivé, to tyhle informace udal o sobě on sám. Co se týká těch obětí, tak v současné době vím, že v 7 hodin večer bylo 49 mrtvých a dalších 41 je zraněných a v provozu bylo 12 operačních sálů. Vlastně oficiálně je toto udáváno jako teroristický útok. Ty jsi zmínila, že Nový Zéland vlastně je bezpečný, nicméně tady tato cvičení spíše hovoří o opaku. Proč tam mají tak kvalitně propracovaný ten systém? Protože Nový Zéland, proč tak kvalitní systém? Protože Nový Zéland je zemí, kde bývá velmi často zemětřesení. Shodou okolností několik let zpátky bylo přímo toto město postihnuto obrovským zemětřesením, které vlastně poničilo většinu města. Takže obyvatelé vůbec Nového Zélandu musí být připraveni na případnou katastrofu. Nový Zéland je v podstatě ostrov, takže v případě zemětřesení se může očekávat i vlna tsunami, která může poničit město. Co do okolností v loňském roce bylo město postihlé, část města byla postihla velkým požárem, takže pro jistotu se opravdu provádí tyto tréninky a myslím, že jsou opravdu účinné. Vraťme se ještě k tomu útočníkovi. Byl on členem nějaké skupiny, nějaké teroristické skupiny? Ví se to? Ve zdrojích, které máme k dispozici, tak se píše o určité skupině, ale já osobně o tom nemůžu říct víc, protože můžu jenom podat informace, co se stalo osobně mně. A nedokážu říct více o tom útočníkovi. Jak to vnímají sousedé? Jste s nimi v kontaktu? Určitě všichni lidé se ujišťují podle zpráv, jestli jsou v pořádku, jsou rádi, že se navzájem vidí. Opravdu ti lidé mají k sobě velice blízko, takže
vidíte několik lidí, kteří se objímají, opravdu jsou rádi, že se vidí, samozřejmě rodiny. Je to pro mě pocit, jako kdyby se stala opravdu nějaká živelná katastrofa a ti lidé prostě se semkli dohromady. Takže takový pocit z toho mám. Nebude to důvodem, nebude tato událost důvodem, proč se vrátíte dříve domů? Já si myslím, že určitě ne. Může se stát cokoliv. Tady tuto situaci člověk nemůže naplánovat a neví, jestli ta situace může přijít tady, může přijít někde jinde, může spadnout letadlo, může vás nabourat auto. Člověk opravdu nikdy neví, kdy ten konec nebo nějaké nebezpečí může přijít. Tak já si myslím, že takto jsme vůbec neuvažovali, že bychom se vrátili domů. Je to místo tam, kde vlastně momentálně pracujete a žijete, kde je smíšené obyvatelstvo mnoha náboženství? Je to tam nějaká multikulturní část Nového Zélandu? Ano, celý Nový Zéland je v podstatě namíchán jak kulturně, tak nábožensky. Je tady opravdu hodně církví a všichni spolu žijou krásně a pospolu. A do dnešní doby jsem neviděla žádný problém. Evi, děkuji ti moc za rozhovor a držte se.